Co tady zase vyvádí? Promiňte, paní. Ty nemehlo. Dám tě zavřít, ty ničemnice. Ty nevíš, že máš říci jasná paní? Promiňte. Jasná paní. Jasná paní. Všichni budete brzy říkat jasná královna. A já jí budu. Nic ti neodpustím. Vyženu tě. To by snad musela udělat královna. A ne její dvorní dáma. Ta drzost ti přijde draho. To si odpykáš. Všichni dobře víme, že i já pocházím z královského rodu. A staršího a mocnějšího, než je ten, který tu vládne. To by byla královna, brr. Ta by zničila celé království, než by stačily do zráč vestky. Musíš být opatrnější, Vojtíšku. Mně není do smíchu. Ta má naši královnu takhle omotanou kolem prstu. Královna je příliš slabá a dělá všechno, co chce její jasná dvorní dáma. Naše jediná naděje je princezna Hortenzie. Je statečná i chytrá. A má dobré srdce. Měla by se vdát. Vdát? A proč ne? Vždyť jí bude 18. Ale... Někdo, kdo má ruce hebké jako mech a vonavé jako růžový kvítek a oči jako nebe bez mráčků. Ty v nich máš zase tisící skřiček, jako ten oheň. Vidíš, jak se mi hotá a krásně svítí? To je dobře, že jsi zatopil. Poručila mi to dvorní dáma. Vojto. Jasná dvorní dáma. No, to asi kvůli mamince je taková zimomřivá. Ale stejně je dobře, že v krbu hoří. Mám ráda oheň. Vydržela bych se dívat do plamenů celé hodiny. Připadá mi, že se v nich zjevují tváře a podoby. Tobě ne. Vojto, ty nemáš rád oheň. Já? Já mám rád vše, co ty. Pamatuješ, jak jsme spolu pekli brambory v popelu, když jsme byli malí? Tajně, aby maminka nevěděla. To bylo nádherné. Škoda, že už jsem velká. Z tebe princezna na vdávání. Budoucí královna. Jenže já se vdávat nechci. A maminka taky nenaléhá. Byla by smutná, kdybych se jednou vdala pryč od ní. Byli jsme stále spolu, bez otce. Chce, abych si přivedla ženicha sem, víš? Ale zatím pořád ve mně vidí malou holčičku. To víš, myslí si, že dokud budu já malá, bude ona mladá. A královna? Jen aby jí o trůn nepřipravila naše povedená jasná dvorní dáma. Ale Vojto, Anastázie je sice protivná, ale o maminku se stará pečlivě. Až moc. Ale Hortenzie, proč nejsi obyčejné děvče? A nebo ty princ, Vojto. Tolik bych si to přála. Vždyť i naši otcové byli nejlepší přátelé. No, to byli. I když jen můj byl obyčejný štolba. Ale už dávno oba spí na věky. Proč už nežijí? Možná, že by bylo všechno jiné. Proč? Nenávidím lov, Vojtěchu. Slib mi, že ty nikdy nebudeš jezdit po lese a štvát zvěř. Ale co když mi to jednou tvůj muž, můj král a vládce poručí jasnosti? Ty ohavo, počkej! Hortenzie! Vojtěchu!
co tady ještě děláš? Já... Přikládal jsem do ohně, jasná. Hnědák její výsosti, kulhá, jdi se na něj podívat. No tak běž, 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 běž. Jste nějaká červená jasnosti? To od plamenů, milá Anastázie. Jsou jako živé. Ach, Anastázie! Co se děje, jasnosti? Viděla jsi to také. Co jsem měla vidět? No, přece, jako bych viděla, ale ne, nic, to se mi asi něco zdálo. To máte z toho, že se díváte tak zblízka do plamenu jasnosti. Zbytečně si kazíte oči. Měla byste jít za královnou. Je příliš skleslá, vaše přítomnost jí rozptýlí. Dělám si o ní starosti. No, já už na všechno dohlídnu. Ale maminka je zdravá. Nikdy si nestěžovala. Vaše mládí ještě všechno necháte jasnosti. Královna má příliš vladařských povinností, ale já už se postarám o její odpočinek a její zdraví. Anastázie, tvoje péče mě dojímá, ale věř mě, je mi docela dobře. Má nejjasnější královna. Věřte mému milujícímu oku. Vaše tvář je pobledlá, vaše oči unavené, myslím, že máte horečku. Ale Anastázie... Jen se klidně posaďte, drahá královno, a ničím se netrapte. Já už se o všecko postarám, všecko zařídím k vaší plné spokojenosti. Děkuji ti, Anastázie. Hortenzie, drahoušku, pojď blíž. Mám pro tebe překvapení. Ohlásil se ti nápadník. Ale maminko, vždyť si říkala, že mám navdávání čas. Já vím, ale tohle je princ Radan. Druhorozený syn krále Filipa. Zůstala bys tady. Král Filip předal království svému prvnímu synovi Jiřímu a já bych zase předala královskou korunu vám. Ale maminko, vždyť ho ani neznám. Hortenzie, drahoušku, pojď. Promluvíme si o tom v klidu, ano? Ne, tohle se nesmí stát. Tohle to ne! Co dělat? Co? Já musím být královnou. Jinak, ať tady raději všechno lehne popelem. Ať tady všechno schoří. Hoř, ohni, plameny, plameny, palte na všechny strany. Mě ne! Mě nesmíte spálit. Princezna, tuže nejlepší řešení by bylo... Provdat princeznu někam daleko. Ano? Hodně daleko. Ano. Kdo je tu? Jen se zadívej do plamenů hodně zblízka, jako předtím princezna, a uvidíš. Ano. Vidím tě. Ale kdo jsi? Jsem král ohně. A hledám nevěstu, která miluje oheň, má jiskry v očích a plamenky tepla v srdci. Vedle takové oheň mého života nikdy neuhasne. Takovou potřebuji. A princezna Hortenzie taková je. Mám pro tebe návrh. Když dokážeš, aby Hortenzie byla má, slibuji, že ji už nikdo nikdy na světě nespatří. To přece chceš, ne? Ano. Ano, chci. Udělám všecko.
Věděl jsem, že se dohodneme. Až nastane příhodná chvíle, stačí zašeptat do krbu jako prvé. Plameny, plameny, palte na všechny strany. Tím mě přivoláš. Plameny, plameny, palte na všechny strany. Ano, pryč s princeznou. Přece jen budu královnou já. Už jsem se bál, že nepřijdeš. Taky mi dalo práci uniknout Anastázii. Měl jsi pravdu. Je divná. Moc divná. Stále mamince namlouvá, že je nemocná. A z ložnice ji skoro vůbec nepouští. Všechno zařizuje sama. Vždyť tu vlastně vládne ona. A tak jsem jí řekla, že si přeji, aby zůstala ve své komnatě. Že se budu o maminku starat celý den sama. Tam měla zlost. Ty už opravdu nejsi malá holčička. Jsi statečná a chytrá. Umíš si poradit i s takovou falešnicí, jako je Anastázie. Ty bys dokázala královat. Vojto, chválíš mě, ale říkáš to tak smutně, jako bys to ani říct nechtěl. Jako by se zbal. Hortenzie, bojím se o tebe. Jakoby ses mi vzdalovala, mám pocit, že jsi v nebezpečí. Miluji tě. A dal bych za tebe třeba život. Chtěl bych tě takhle držet pořád. Však já bych, Vojto, také chtěla být pořád s tebou. Celý život. Neboj se, i kdyby přišlo 100 nápadníků, nevezmu si žádného. Budu protivná a nikdo mě nebude chtít. Začnu třeba koktat. Nežertuj. Nebude to tak snadné, uvidíš. Hlavně se snaž být blízko mě a dávej na sebe pozor, ano? Ano. Hortenzie, drahoušku, je všechno, jak si přeješ? No ne, maminko, ty jsi krásná. Takhle jsem tě už dlouho neviděla. Jsi jako kytka. Maminko, maminečko. A pak ať někdo řekne, že nejsi zdravá. Vždyť ty bys mohla být ještě nevěstou. Nemluv hlouposti, dítě. Hortenzie, víš, nechci tě ke sňatku nutit, ale byla bych ráda, kdyby ses pro prince Radana rozhodla. Je urostlý, velmi dvorný, řekla bych, že i hodný. A pak žili byste tady. Hned při svatbě bych vám předala vládu i celé království. Nerada vyrušuji, veličenstvo, ale stráže hlásí, že princ Radan právě projel branami města. Tak toho musíme přivítat. Pojďme. Milí princi, buďte nám vítán. Váš otec a můj zesnulý manžel byli kdysi přáteli. O to víc mne těší, že jste to právě vy, princi Radane, kdo se přišel ucházet o ruku mé dcery Hortenzie. Ještě jednou buďte nám vítán. Ano. Díky za milé přivítání, jasná královno. Dovolte, abych vám předal tento skromný dar. Jako pozornost na dnešní významný den. Díky. A teď dovolte, abych vám představila princeznu Hortenzii.
Jsem vámi okouzlen, jasná princezna. Všechny šperky drahokamy ztrácejí lesk vedle vaší krásy. Přesto vás prosím, přijměte tento dar jako výraz mé nevýslovné oddanosti a lásky k vám. Udělal bych pro vás všechno, věřte mi, modré z nebe snesl k nohám, do ohně bych pro vás skočil. Ale já, promiňte, princi, Hortenzie je poněkud v rozpacích nad tak velkorysým darem. Ještě jednou díky. A teď, prosím, pojďme do sálu. Dáte si pohár vína? Oh! Přines mi jinou číši. Plameny, plameny, palte na všecky strany. Tak mluv. Kde je má nevěsta? Požádejte jí o tanec a pak... Postav se tak, ať není vidět do ohně. Představ mě jako mocného krále z daleké ohnivé země. Veličenstvo, král ohnivé země. Dovolíte, abych požádal princeznu o tanec? Prosím. Smím prosit, princezno? Děkuji. Princeznu unesl ten ohnivý král. Zmizeli v ohni, všichni jsme to viděli. Princi, před chvílí jste říkal, jak Hortenzi milujete. Že byste pro ní do ohně skočil. Tak to udělejte. Zachraňte ji. To se přece jen tak říká. Každý urozený ženich se umí dvořit, že? A...
Nebojte se, veličenstvo. Já půjdu princeznu hledat. Kdybych měl na kraj světa jít a na popel schořet. Jsi snad nějaký princ? Nesluší se, aby sluha šel hledat princeznu. Jdi si po své práci a nepleť se mezi urozené panstvo. Říkejte si, co chcete. Já princeznu neopustím. Půjdu ji hledat, ať se vám to líbí, nebo ne! Kdybych aspoň věděl, kudy se dát. Skoro rok chodím po světě, ale království ohnivého krále jsem nenašel. A princeznu Hortenzii také ne. Aspoň se trochu zahřeju. Kdybych aspoň věděl, kudy vede cesta, kde hledat. Kdyby mi tak někdo poradil, pomohl. Buď zdrav, Vojtěku. Poradíme. Pomůžeme. Cestu k princezně ti ukážeme. Nevěřím vám. Z ohně jste přišli a z ohně přišel i zlý král. Raději oheň uhasím. Ne, přemýšlej. A nesuď ukvapeně. Vždyť oheň není zlý, přináší lidem teplo. A světlo. Jsme dobří plamínkoví skřítkové a král ohně nás vyhnal. Ano, jeho síla je ve věčném ohni v jeho zámku, že jo? A ten oheň má nad námi velikou sílu. Ale my nechceme lidem škodit, ale pomáhat jim. Chceme je hřát, svítit jim. Vždyť oheň patří k životu jako voda. No, jako chleba a sůl. Vojtěchu, věř nám. Víme, kde je princezna. A jak se k ní dostat? Tak? Pomůžeme ti. Kde je Hortenzie? Kde je princezna? Musíš jít lesem mrtvých stromů a vyšplhat se na vrchol skalnatého cimbuří. Tam stojí ohnivý zámek. Ano. Mrtvý les. Skála. Ale tam už jsem přece byl. Není tam nic, na tož zámek. Počkej, obyčejnýma lidskýma očima ho neuvidíš. Pojď sem blíž, pojď sem, pojď, pojď, tak co? Nemáš strach? To je zvláštní. Jakoby se mi za očima rozsvítilo. Rozkřísnul plamínek. Do zámku se dostaneš snad. Až vejdeš, dveře se za tebou zavřou. Pak už bude záležet jenom na tobě, jestli dokážeš, co jsi přece vzal. Dokážu. Musím kvůli Hortenzii. Dostaneš od každého z nás kamínek na památku. A pro štěstí. A dobře si je uschovej. A nestrať je, včas ti pomohou. Nestratím. Děkuju! Děkuju vám! Šťastnou cestu! Šťastnou cestu! A dobře si je uschovej! Anastázie, proč mě tu necháváš samotnou? Je mi tak těžko. Dřív jsi byla úplně jiná. Dříve není nyní, veličenstvo. Teď jste nemocná. Nesmíte se unavovat.
ani chůzí, ani vladařskými povinnostmi. Já ráda udělám všecko za vás. Já vím, že se o všecko staráš, Anastázie. Ale už tady mám jenom tebe. Jen počkej, královno. Brzy uvidíš, jak mě budou všichni podaní poslouchat. Královnu Anastázii. Jasnosti, bez královské koruny mě podaní nechtějí poslouchat. Musíte mi ji svěřit. Kdyby se tak vrátila Hortenzie. Nikdy se nevrátí. Nikdy. Nikdy ji lidské oko nespatří. Drahá královno, než si rozmyslíte, dáte-li mi svou královskou korunu, budete tady muset zůstat sama. Sama, královno. Čičko moje, kde jsi? Tak tohle oni ve království. Věčný plamen. To je síla ohnivého krále. Hortenzie! Já jsem tě našel! Pojď, odvedu tě domů! Hortenzie! Hortenzie! Ty mě nepoznáváš! To jsem já! Vojtěch! Podívej se mi do očí! Hortenzie! Co se to s tebou stalo? Probuď se! Miláčku! Vzpomeň si, jak jsme spolu pekli brambory v popelu. Procházeli se zahradou. Jak jsme se poprvé políbili. Našel jsi princeznu? A co je ti to platné? Nikdy se neprobudí. Nikdy se už nevrátí mezi lidi. Odejdi pryč. Rychle. Nebo tě uvězním navždycky. Neopustím princeznu Hortenzi. Zůstanu tady, ať se děje cokoliv. Jak chceš, ty hlupák. Ty má kamená květinko. Kdybych jen věděl, jak ti pomoci. Všechno záleží jenom na mě. A já nevím, co dělat. Ledaže. Nezapomeň na naše kamínky. Je v nich čarovná síla čisté vody. Zkusím to. Thank you.
Vojtěchu, ty jsi tady. Ty jsi přišel, Vojtišku. Ale ne, uteč. Král ohně je krutý, zničí tě. Zachraň se a uteč. Neopustím tě. Mám tě rád víc než svůj život. Hortenzi, rozpomeň si. Co pak nic toho zlého krále nepřemůže? Ale ano, stačilo by pár kapek čisté vody. Ale to tady nikde nenajdeš. Hortenzi, podívej. Tohle je dárek od skřítku. Nevím, jestli mohu věřit. Jeden probudil tebe. A druhý. Ještě si nevyhrál. Jen se podívej. Všecko můžu spálit. Mně nepřemůžeš. Ale proč bys to vlastně dělal? Mám dneska dobrou náladu. Dávám ti návrh. Odejděte s princeznou. No prosím, běžte. Rychle. Pojď, to slyšíš. Jen ještě jednu maličkostu mám vyřídit. Vidíš dar od těch, které jsi vyhnal, králi? A já jim slíbil, že osvobodím království ohně od zla tvojí vlády. Vem si zlato. Drahokamy, šperky. Budeš bohatý, mocný. Ber, podívej si. Uhoříš! Buď opatrný, Vojtišku. Ještě jsem tu já. Vojto, že jsi mě vysvobodil. Já ti taky děkuju, Hortenzie. Bez tvé pomoci bych uhořel. A co skřítce? Děkujeme, skřítkové! Děkujeme! Ne, teď musíme honem rychle za maminkou. Maminko. Já rozdělám oheň. Volčičko, tak jsem se tě dočkal. Mám pro tebe překvapení. Budu se vdávat. Vdávat? Vojto, no tak Vojtišku. Maminko, Vojtěch mě vysvobodil a má mě rád. A já jeho taky. Tak Vojtěch. Vždycky jsem mu věřila. Vojtíšku, princ nejsi. Ale máš statečné srdce. Dám ti svou dceru. Buďte spolu šťastní, děti. A vy budete. Já to vím. Co to má znamenat? Sluhové? Stráže, kdo je sem pustil? Plameny pálte na všechny strany. Králi ohně! Kde je tvůj slib? Že už ji nikdy lidské oko nespatří. Jsi zrádce, králi. Oh.
nebojte se, tu plameny jen tak nespálí. Jo, však my už ji naučíme, jak se s ohněm zachází. Budeme střežit váš domov, aby v něm vždycky bylo dost tepla a světla. Ta zlá, proradná. Vždycky usilovala jen o vaši korunu. Ale už na to nemyslete. Jsme zase u vás. Všechno bude zase dobré, veličenstvo. Veličenstvo? Vojto, vždyť jsi můj ženich. Bude vám zase dobře. Maminko. Maminko. Ano. Švadleny, sem! Kuchaři, sem! Vždyť dávám jednou dceru, až se mi z toho hlava točí, děti moje. Nám taky, maminko, ale neboj se, to není od nemoci. Vidí, Vojta. To štěstí. Od začátku světa, otazník i tečka, slovo, ba i věta, všechno už tu bylo navzdor teorii, ty jsi předčerejší, já už léta žij. Všechno už tu bylo na truc evoluci, pětidenní kmeti i století kluci, pětidenní kmeti, mudrci i blázni, románové lásky i Zuzany v lázních. Až budete soudit všechno, co vám vadí, vzpomeňte si v duchu na paragraf mládí. Vzpomeňte si v duchu, kam vás voda nesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla. We'll be right back.
Jen do toho. Máme u vás nastoupit, oba dva. Ale... Já vás čekal až třetího, že přijdete rovnou pro vejblatu. No dovolte. Nedovolím. Co tady vlastně chcete dělat? Advokáty přece. Už mě vás hlásili. A to chcete oba dva dělat advokáty? 5 let jsme spolu studovali. Já umím všechny sudé stránky. Já liché. Ale umí to všechno líp pokecat. Pámu nás potěš. Advokáti přijeli. Vidím, chlapci, že vám musím dát takovou otcovskou radu přímo od srdce, jak se říká. Víte co? Vypadněte a už se sem nevracejte. No to myslím vážně. Vypadněte a najděte si něco jiného. Blázni. Kdybych já mohl, tak zabouknu za sebou dveře a v životě mě nebude vůbec zajímat, kde je v tomhle městě advokátní poradna. Takových 10 případů bych pustil z hlavy a vznášel bych se ve vzduchu jako babí léto. Nevěříte? Tak pojďte, já vám něco ukážu. Když někoho něco bolí, tak jde za obvodák. Když někdo potřebuje právní ochranu, jde za advokáta. Obvodák zjistí, že je to něco vážného, pošle pacienta do nemocnice. Ale ty nemáš, kam svého pacienta poslat. Respektive klienta. Víš? Ty jsi obvodák. A specialista zároveň. A když na to přijde, musíš provést i transplantaci srdce. Jednou, dvakrát, 5krát. To by byla paráda. Ale ty to budeš dělat celý život. A to je svinská vzina. Klient si vás vybral, protože se vyznáte v trestním právu stejně jako prokurátor, v dědictví jako notář a občanskoprávník v sporech jako soudce. To já vím, mládenci, že neodmítnete stařenku, které před 15 lety špatně spočítali důchod, to já vím. Ale stejně tak pohotově musíte u arbitráže obhájit, proč nebylo panelové sídliště předáno v předepsaném termínu, když si vás ten podnik najal. Jo? Chlapci, tady prožijete život mezi samými spory a tahanicemi a to je to samé, jako byste si stoupli do fronty na místo do blázince. Namítnul by si promlčení dluhu svým rodičům? Nebo soudil by se z očvrstku, jejíž větev přesahuje na tvůj pozadek? No nesoudil. Ale ty musíš, jako advokát musíš hájit všechny klientovy zájmy. Pochopitelně ty rodiče, když přijdou o peníze, že hlavního gaunera vidějí v tobě. Advokát, to znamená být neustále připraven poskytovat pomoc a nemít přitom žádný jiný instrument než svoji děravou palici. Děkuji. A čas od času budete oporou pro člověka, který spáchal skutečně něco strašného a lidská společnost se odřekla. V takovém případě ani advokát nejde za slušného člověka. Chcete-li tomuto strašnému povolání uniknout a když nikdy nevstoupit tady do týhletý paradizmy, tak zmizte. Zmizte. Doktor Daněk, to jsou naši váhající adepti. Nazdar, mladenci. Dobrý den. Dobrý den. Zůstanete-li, tak za pár měsíců zjistíte, že je to nejkrásnější povolání na světě a že vám ho můžou zakázat jedině v univráci. Myslím, že jsme se dost vykecali. Teď budeme za doktorem Daníkem, ten bude dělat školy tady tobě a ty budeš kvítat za mě. Padáme, hoši. Padáme. Páni, teda tohle je horor. Ovšem ten soudce je úplnej cvok. Co? Člověče, já si připadám jako popelka, když ji namíchali mák s popelem. A holuby nikde, co? Blbče. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane doktore. Prosím. Vy, pane doktore, volal soudruh šéf, že nemáte chodit na oběd. Prý se zdrží při nějakém jednání na místě samém. Máte za něho skočit k soudu. Prý s vámi už o té kauze mluvil. Jde o věc paní Hořáková. K jakému soudu? K okresnímu, my tu jiný nemáme. Tak na tohle prču se půjdu podívat. To budete muset. A vemte si vedle spis. Čeká vás tam pan Hořák.
Chce si s vámi před jednáním ještě promluvit. No jak to? To je kauza doktora Daňka. Doktor Daněk je na témže místě jako soudruh šéf. Dovolíte. Právě to, že já často nebývám doma. Spíš by si měla stěžovat vaše paní, že bývá sama doma až příliš často. To je právě to, že ona sama nebývá nikdy. On tam vždycky někdo je. Takže když vy se vrátíte domů, způsobíte své ženě násilí. Já jí přece nic nespůsobím. Já jí dávám akorát pár facek. Co to ten chlap voláká? Krucifix, vždyť já se nemůžu ani soustředit. Vzpamatuj se, musíš vypadat suverénně. Páne, jo, ten Hořák má ale pracky. Já být tou Hořákovou, tak se rozvedu na to šup. Na to šup. Asi nikdo z těch jejich milenců nechce. To je trapas, pane doktore, to je trapas. Asi bych se měl na něco zeptat, ne? Aspoň David, kdyby něco řekl, mohla. To se ponechá všechno na mě, jako vždycky. Nedá se nic dělat, na něco se zeptám. Pane doktore, máte na navrhovatele nějaký dotaz? Jen aby mě nepraštil taky. Ten k tomu nebude mít daleko. Hrnajs, co bych se ho měl zeptat? Co tady chce ten dědek? Proč sem leze? Pane doktore. Ne, nemám žádné dotazy. No nazdar, to bude asi nějaká kontrola. Proč ten Hořák tak strašně řve, že ti dostane pokutu? Jen aby té své staré nenafackoval ještě před soudem. No vidíš, co jsem říkal. Asi o 200 lehčí. Neboj, staré Grecman tě pak z toho vyseká. Pane doktore, váš závěrečný návrh. Ježišmarja, už? To je fofr. Kde mám spis? Ale co spis? Zákonník, no prčic. No to je naděle. Proč do mě ten dědek šťouchá? Paragraf 24, přečti i ty poznámky a už spust. Tondl. Doktor Antonín Tondl momentálně v důchodu. Frit. Matyáš. Gratuluji. Na řád práce to ještě nevypadalo, ale křest máte za sebou. Mládenci. Zveme vás na kávu. To takhle provádíte s každým? To s každým jde, jenom s těma, o kterých se domníváme, že z nich budou advokáti. Je to totiž dost nákladný experiment. Doktora Tondla musíme platit jako brigádní. Zdravím, soudruhu vedoucí. Nazdar. No a začátek měl rozpačitý. Ale potom bojovali jako lvi. Tadyhle Jakuba musela předsedkyně dvakrát napomínat. Gratuluju. Na toho Hořáka nikdy nezapomenete. Můj první klient se jmenoval Alfons Poštůlka. Měl bradavici pod pravým okem a soudili jsme se s pojišťovnou o náhradu škody za schořelou stodolu. Jsem druhým rokem v penzi, nepamatuju si už ani jedno poštovní směrovací číslo. A když si ho zapamatuju, tak zase nevím, čemu patří. Ale tenhle Poštůlka mi nejde z hlavy. A první klient je jako první ženská. Nevěř se tomu. Zkusil jsem obojí, nedá se srovnat. Rok máme za sebou, pane doktore. To bych chtěla flašku. Blbče. Čemu se řechtáš? Ale nic. Vzpomněl jsem si na svoji babičku. Jak mě přemlouvala, abych nechodil na práva, protože lidé jsou dneska hodnější. Protože víc čtou. No a v knihách vystupují sami ušlechtilí lidé, takže budou mít příklad a nebudou páchat zločiny. Čili studovat na spisovatele. Dobral bych se nápravy lidstva jinou cestou. No ano. A uprostřed těch hodných lidí, kteří by nekradli, nevraždili a neloupili, bychom se potkali. Jo. A byli bychom bez práce, protože by všichni ctili zákony. Naštěstí mám pocit, že lidé čtou čím dál méně. Přesně. Jako tenhle Dolínek. No tahle slečna rovněž. Z té by byla babička zoufalá, protože tahle nečetla jistě ani kalendář. Jinak by nemohla páchat příjemný přečin příživnictví. No, srandičky. Víš, že si mě Grecman pozval na 2 odpoledne? No nediv se, musí tě kontrolovat.
No, tak promiň. Mě pozval na tři s Daňkem. Potřebuješ něco? Ten klobouk. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Počkej. Počkej. To si tak nesmíš brát. Vztah muže a ženy, to je ta nejkrásnější kauza. Kde jsem měl pravdu? Dobrý den. Dobrý den. Počkej! Ten Tondle je fantastický chlap. Škoda, že už je v penzi. Já ho znám taky. Vlastně přes státu. Tak, já jsem zapomněl, že tvůj táta zná kde koho. Jenom ne tebe, viď? Prosím tě, neblázni, mě úplně stačíš ty. Stejně ti to jednou nemine. Seznámení s tátou. Co? Co se stalo? No. Co je? Ne, Dano, neblázni. Já přece jenom nemůžu. Tak pan doktor se za mě stydí. Za tebe ne, teď tak trochu za sebe, víš? Tak pro dnešek končíme, zítra budeme pokračovat. My máme za chvilinku s Davidem stánu. Šéfe, jak to děláte? Já si připadám, jako kdybych v životě žádná práva nestudoval. A tak to má být. Advokát má jít do každé rozepře nezatížen jasnými pravdami. Ty získáváš vždycky znovu a znovu. Spisy nečti a s klienty se nevybavuj. Kdo zas to ale řek? Doktor Tondl. Jo, tak to je pravda pravdoucí. Jo, starý Tondl. To jsou tři advokátní poradní v jedný šedivý hlavě. A nečo, penzista. No to je dneska vlastně výsostný stav. Až mě tady za dva roky odklinkáte 60. Tak to grandiózně zabijem, ale tak grandiózně, že mě kocovina stihne v penzi. A víš, komu se nejvíc divím? Takovým těm pracovitým, co ráno vstávají, celý den se rozčilují, večer si nosí práci domů jenom proto, ať se domnívají, že ti druzí by ráno nevstávali, celý den se nerozčilovali a nenosili si domů práci tak dobře jako oni. Já si penzičku vychutnám, chlapče. Od čeho jsem platil tak velký daně? A tenhle infarktový podnik hodím Daňkovi na hrb. Ať si s tím dělá, co chce. A propo, doktorku, byl jsi spatřen in flagranti s mladou Exnerovou. To je přímo velkého Exnera dcera. Víš to vůbec? No jo, známe se už z kolejí, ale ona nedostudovala. Nechci se chlubit, ale trochu mě asi uhání. Myslíš? A co teďka? Myslím, jako její, to ví? Pochybuju. Pány na rande nezvu. Opatrně, Davide, na něj pozor. Ale šéfe, nepletete si mě náhodou s kolegou Němčákem? Davide, já ti prorokuju rušný život a bývám dobrým věžcem. Nezlobte se, nemohli jsme začít, nepřišla mi zapisovatelka. Jen klidně jednejte, budeme si to pamatovat. Promiňte, měla jsem důležitou práci. Ono takové hlavní líčení taky není k zahození. Dneska tady toho stejně moc nenalíčíme. Obhajobě se podařilo odhalit nové doklady, které hodlá nechat prověřit. Je to tak rozsáhlé doplnění dokazování, že podle mého názoru by bylo nejvhodnější, kdyby si pan prokurátor celý případ vzal zpět k došetření. Ukažte. Šéfe, jde o přečin. Tohle prokurátorovi vrátit nelze. Ježišmana. Zdá se, že doktor Grecman má pravdu.
Doktor Gressman nemá pravdu, ale pravdu má tady jeho mladý kolega, který jediný z nás nepřehlédl, že jednání obžalovaných je kvalifikováno jako přečin, nikoli jako trestný čin. Koncipient před zkouškou nejlepší advokát. Já mu za to děkuji. No jak to vypadá, tak se dáme do práce. Teda šéfe, vy jste fakt formát. A moc to tady nevykřikuj, taky z tebe jednou bude sklerotický dědek. Uprav si kravatu a tohle zahoď. Buď ti v té Makovici za ty dva roky něco zůstalo, nebo tam vůbec nelez. Doktor David Matyáš, doktor Jakub Fried. Advokátní zkouška ukončila naše učednická léta koncipientů. Dobu prachmizerně placenou, dobu v níž nás nikdo nebral vážně. O ní jsme až později věděli, že byla naše nejšťastnější. Ukryti v zázemí autorit našich školitelů Greka a Daňka, jsme si zkoušeli, co udělá paragraf, když jej pohladíš, a co udělá, když s ním třískneš o stůl. Pouštěli jsme se do sporů, nichž pak oni jen stěží zachraňovali svou pověst. Ne, to nebyla nezodpovědnost, protože jinak by se nám ti dva nesmáli. Po zkoušce jsme se stali dospělými advokáty a už jsme museli hrát každý sám za sebe. Ubylo nám legrace, i když pro okolí jsme zřejmě teprve teď začali být k smíchu. Nazdar, Jakube. Dobrý den. Kdy pak jsi naposledy mluvil s Davidem? S Davidem? Přišel jsem kvůli němu a do rande. Mluvili jsme spolu včera. Taky trochu zpívali. Udělal něco nebo neudělal? Jak se to vene? Nevíš, co proti němu má Exner? Nedělej, že ho neznáš. Exner, ředitel Agrostavu, moc významná figura na zdejším okrese. No, co ti budu povědat? Nic, všechno vím. Jo? Tak to vyklop. Prosím vás, šéfe, to po mně nechtějte. Zeptejte se radši Davida. No, tak ten mi neřekl vůbec nic. Jakmile jsem před ním vyslovil jméno Exner, předstíral dotaz, jestli to není nová ustanovovačka. Mezek jeden, mezkolita. Omluvíte mě na okamžik? Já mám u paní Karly důležitý vzkaz určitě. Cože máš u paní Karly, hele, nech toho. Jsi snad jeho kamarád, ne? Tak plav. Za 5 minut, ať je u mě v kanceláři. Ano, šéfe. Dobrý den. Dobrý den. Co je? Nevím, ptal jsem Exnera. Zdravím vás, pánové. Kdybyste potřebovali poradit, pomoct, jsem vám k dispozici. Poslouchej ty, Cicerone. Ne, že bych byl zvědavý na tvoje ctěné soukromno. Pardon. Ale z několika stran ke mně zavanulo, že z takových nepochopitelných, pro tebe možná pochopitelných důvodů, se o tebe zajímá generální ředitel Exner. A potom, jak se o tobě vyjádřil včera na okrese, to s tebou nevypadá na veliké perspektivno. Nepochopitelně, jako tvůj bývalý školitel a teď tvůj šéf, bych ti rád pomohl. Ovšem musím aspoň rámcově vědět, sakra, co s Exnerem máš. Skutečně nic, šéfe, s Exnerem. Ale s jeho dcerou půlročního syna, možná. A je. Fuj. Tak to ti teda gratuluju. Vždyť jsem vám říkal, že se s Danou známe z kolejí. Chodila tam s nějakým inženýrem a když ji nechal, tak se ke mně přišla vyplakat. No a jak tak plakala a plakala, najednou koukáš, že si tykáte, viď? Posaď se, ty. Otcovství uznat odmítáš. Pochopitelně. Do Chomoutu mě nedostanou. Davide, ty jsi se nedostal do sporu s Exnerem, ale s Exnerovou. A ta poskvrněnou čest své dcerušky neodpouští. A proč já? Davidek je podobný kde komu. Já jsem zaujal příslušné stanovisko.
Davide, prosím tě, uhol se a česej si ufinku, jo? Čeho jsem se to na starý kolena musel dožít. Dámy a pánové, posaďte se, začneme. Čas je čím dál dražší. Davide? No dovolte, promiň. Přišel vám v poště znalecký posudek o krevní zkoušce v nějaké paternitce. Nemůžu k tomu najít spis. Nevíte o tom něco? Zas nějaký nešťastník. Čí je to kauza, pane doktore? To není kauza. To je moje dítě. Davide! Pane doktore! Haló? A, nazdar. Nerušíš vůbec, ne. O co jde? Davida znám, no jistě, velmi dobře. Ano, i tak, ovšem. Co to? No promiň, Jirku, ale tohle pro tebe opravdu neudělám. Chceš, aby uznal otcovství, David nebo já? Při svém hodnocení by si měl uvědomit, že hovoříš o nastávajícím otci svého vnuka, aspoň jak tvrdíš. No s tímhle už na mě vůbec nechoď. Zákon o advokacii jasně stanoví důvody, kdy lze zrušit advokátovi členství. Nešikovnost při pohlání aktu mezi ně nepatří, buď zdrav. Kam se to všechno podělo? Před 20 lety si mohl každý řídit podle Exnera charakter jako hodinky podle rádia. Čím to je? Čím to je? Čím to je? Já vím, čím to je. Protože jedna zazavice si neúmyslně po 48. roce uvědomila, že papínkovi miliony jsou nenávratně pryč a dovolila velice benevolentně.